Míšo, vstávej a jdi se psem. No, kde jste tak dlouho? Tak, kup. Štriclu chleba, tucet vajec, čtvrtku másla, párky. To zhlý vyměň koupil z špatný. Oběd! Přidej si, vem si kompot, vem si co chceš. Pojď sem, povysávej, pověs závěsy, umej nádobí, utři prach, vynes smetí, nepřepínej tu bohdalku. Kam jdeš? Kdy přijdeš? Doufám, že ne zas tak pozdě. Co z tebe bude, Michale? Už máš práci. A Michal si opravdu práci našel a od babičky odešel.